Vítejte u nového videa na kanálu Zek. Myslíte si, že je každý žebrák doopravdy tak chudý, jak vypadá? V tomto videu vás přesvědčím o tom, že někteří žebráci jsou bohatší, než vy sami. Jdeme na to! Sledujte Instagram Zekto 5 a Facebook Zek, kde se dozvíte spoustu novinek o nových videích. Odkazy máte v popisku tohoto videa. Lakshmi Das. Tato žena strávila 44 let žebráním poblíž čtvrti Hatibaganu, kde je rušná silniční křižovatka na severu města Kolkaty. Lakshmi Das bylo pouhých 16, když začala žebrat. Ta celý život utratila jen malé množství toho, co jí lidé dali. Když jí bylo 60, ta šla do banky a uložila si tam mince, které dohromady vážily okolo 90 kg. Lakshmi navíc přinesla ve 4 kýblech. Neznámý člověk na ulici. Jednou někdo šel po ulici a vyfotil tohoto muže a jeho dceru, kteří žebrali. Tato dvojice byla velmi špinavá a měla roztrhané oblečení. Mladá dívka má na sobě tátův kabát, aby zůstala v suchu. Pokud se však podíváte blíže na kabát, tak si můžete všimnout, že má v kapse klíče od Mercedesu. Vůbec nevím, co si o tom má myslet. A co si o tom myslíte vy? Will Anderson. Will Anderson je 43-letý bývalý kulisák z New Yorku. Ten tráví své dny žebráním s jeho 9-letým psem, který se jmenuje Rizzo. Jeho oblíbená místa jsou poblíž Grand Central Terminal a na 42. ulici. Will sedí na ulici se svým psem a má ceduly, na které je napsáno: přispějte jakýmkoliv penězi na mě a mého psa. Podle Andersona si vydělá okolo 200 dolarů za hodinu, což je okolo 4,5 tisíců korun. Tak to je doopravdy hodně dobrý plat pro někoho. Do toho celý den nic moc nenadělá. Gary Thompson. Gary Thompson je původně z Texasu, ale nyní žije v Lexingu v Kentucky. Ten musí jezdit na vozíku, jelikož má potíže s chozením. Aby toho nebylo málo, má dokonce problémy s rukama. Co ale většina lidí neví je, že předstírá mentální retardaci. Získává si tedy peníze žebráním. Říká, že si každý rok na ulici vyžebrá klidně až 100 000 dolarů, což je asi 2 miliony 200 000 korun. Masu. Masu je žebrák z Indie, který si každé ráno bere tuk-tuk, aby se dostal na jeho oblíbené místo pro žebrání a stráví 8 až 10 hodin denně žebráním. Říká, že si vyžebrá 1500 rupií a je milionář. Většina lidí, kteří mu dávají peníze, vůbec neví, že jeho čisté jmění je větší než jejich. Říká, že žebrání vyžaduje dlouhé dny, ale stojí za to. Tak jsme opět na konci tohoto videa. Pokud se vám tohleto video líbilo, tak by byl rád, kdybyste moji tvorbu podpořili palcem nahoru, odběrem a sdílením. Tak se loučí Zek. Čau čau.